dobře, posuneme se dále. Teď se pomalu, ale jistě dostáváme teda do třetí hry. Spoiler alert, v tuto chvíli teda už pásovce drží jenom jedna výhra o to, aby si odnesli tu první místo v československý dotalize v šestý sezóně. Každou chvíli se vám, nebo v tuto chvíli už asi máte zrušený i sázky. Něco mi zase uniklo. Se tady vždycky zasně, ještě mě úplně... Pokračuj, promiň, já se na to zapomínám mutovat mikra, pokračuj dál, ne, já vím, že to je nekolegiální, ale ty jsi dement a já na tebe seru. Ale my jsme oba dementi, tyjo, když se na to vzpomeneš už konečně. Ale já to nechci přiznat, přestaň ničit moje iluze, já tě nestáším, nechci s tebou streamovat. Počkej, otevři si Steam, já na to mrdám. Tyjo, ach jo. Myslím, že bychom měli začít hele, já si založím Twitter, tyjo, a začnu normálně spamovat hashtag, tyjo, Saigimon style, tyjo, a vždycky, když tohle někde to uvidíte, tak to znamená, že jste prostě podělali linku a lívli jste potom normálně public, takže vždycky si těsně předtím, než lívnete, tak musíte do chatu hodit hashtag, tyjo, Saigimon style a lívnout to, jo, ideálně. A jo, a musí to být před pátou minutou, nebo před koncem páté minuty. Dobře, ale pojďme se věnovat hře jako takovýhle. Podkuní a žák, které už mají za svou první bany, zbavili se zase Deathpropetky, zbavili se Lundruida, který, což je velice průvodný, myslím, první hře, na straně Gunner, oni si to možná prohodili, na straně Gunrunners je pryč teda Invoker, a je fakt zajímavý, že Podkuní a žák tam fakt nechávají pořád toho Embra, jo, ale ty už jsi o tom mluvil na začátku té druhé hry, jo, oni věří tomu, že toho Embra, že to není takový problém, a já tomu věřím pořád taky, jo. Ale Podkuní a žák věří zase na druhou stranu, že to prostě problém není a že na něj se připravit nemůžeš, takže... Teď už bych to piknul jen z principu. Ale já si to taky myslím. Já jakoby, ale oni to ukázali pro boha Gunrunners, tohle byla podpásovka, vzít ten vizáže a vzít si Shadow Fiend. A já jsem překvapený, že Podkuní a žák vyhodili toho Lone Druida. Já chápu to, že to je jakoby... zase oblíbený hrdina Gunrunners a že jakoby oni by si ho třeba vzali a nebo že prostě s tím experimentujou a oni se báli, že by proti tomu museli hrát, ale myslím si, že teď už by to byla psychologická hra vzít si Embra a vyhodit tým Shadow Fiend. A teď zase co si budeme povídat, v té první hře, opět spoiler alert, Shadow Fiend hrál velice důležitou roli, jo, byl prostě dobře zahraný, dělal tam hodně prostoru. Jinak, ale... promiň, že toho skáču, asi prosím, zastavme teďka na chvilku hate Saigona, protože Saigon nelívnul tu hru a normálně pokračuje dál, jo, takže jsme teda tady možná zbytečně rozebírali normálně, Saigon pokračuje dál a je možná zbytečný ho teďka bombardovat. No, oni vyměnili hráče. Ne, a teď já tam vidím Saigimona pořád. No, ale místo, nevím, kdo byl místo Lumpátora předtím. Ten setup byl jiný. Aha. Toho supporta vyměnil asi, já nevím. To je jedno, nevidíme aha. Prostě jakoby, co se děje na TeamSpeaku, nebudeme už se k tomu vracet, stalo se, jsme v třetí hře. Podkuní a žák teda pokračují zase v tom, co jim fungovalo, především v té první hře, kde teda se vrací opět ty gyrokoptéře, takže ty dvě korka oni už mají v tuhletu chvíli určený, už jim chybí víceméně teda jenom offlinka, po případě solo, kdyby chtěli být zase agresivní, ale bez toho vizáže nepředpokládám, že by to chtěli riskovat, protože na tom většinou ta jejich trollinka stála, jo? Že oni věděli, že hele, máme tam gyrokoptéru, ta se může prát vždycky, jo? Vizáž, jo, ten to jedině podpoří, vzhledem tomu Newku a vzhledem slovu, který má, ti prostě většinu tu linku pohlídá minimálně aspoň na takovou úroveň, že to je trade třeba jeden za jednoho. Bez toho vizáže si myslím, že se možná pásovci přikloní k tomu, že budou chtít tu standardní trojlinku, to znamená asi na lehkou a možná poprvé bychom mohli dneska vidět i nějaký dvojlinky, který si myslím, že jsou hodně viable v tomhle patchi, jo, a pořádně trošičku mrzí, že jsme jich viděli relativně málo. Radiant Team Ban. My jsme neviděli žádnou, ne, dvojlinku, jsme jako, no, viděli jsme v té poslední hře, že tam byla teda ta dvojlinka, Legion Commanderka, Dazzle. No, ale to byla zrovna bezuá, jakože to mi přišlo fakt škoda, tyjo, že tam chyběl prostě ještě něco. Remaining. A tak to se ti stane většinou, jo, oni jakoby dvojlinky remaining. Jsou dobrý, když máš takovou tu exploitovací dvojlinku na těžkou, jo, kde, prostě, tyjo, kdysi...
to bývala Kvupka s Undyingem, my dva spolu jsme hrávali různý takovýhle blbosti, my jsme hrávali, já nevím, Potmu s Banem, který vyloženě exploitovali to, když ty lidi jako zapomněli na to, že tohle kombo existuje. A hrávali jsme spoustu takových věcí, ale zase musíš jakoby dát dohromady nějakou takovouhle silnou exploitovací dvojku. Já nevím, jestli to úplně stojí za to, jo, se na tohle to zaměřit. Já bych vyloženě nepožadoval, aby hráli trojlinky, ale bo aspoň měl jsem pocit, že občas Gunrunners podcenili to rozmístění těch hrdinů na ty linky. Třeba to bylo i tím, že oni nad tím mysleli, jakoby překombinovali to, že počítali s tím, že to soupeř nějak pošle, oni to chtěli vykantrovat a soupeř počítal s tím, že to bude kantrovaný, jak to otočili, znáš ty mindgames, jak to potom probíhá. A seběhlo se to blbě, ale já myslím, že oni nemají problém s tím, že by si špatně napikovali, ale že jenom občas špatně jenom rozmístí ty hrdiny po té mapě. Uvidíme, jak to budou mít promyšlený tentokrát, protože už mají minimálně, jako co se, já si myslím, že už tuhle tu hru by neměli mít takhle velký problém, jo, protože už mají Visáže, který teoreticky, i kdyby se náhodou rozhodli pro tu dvojlinku, tak Visáž je jeden zrovna těch hrdinů, který, není to ta explodovací dvojlinka, takže ty příklady, co ty si uvedl, to takový nebudou, ale ten Visáž to dost podrží. A i vzhledem jakoby k tomu, co už jsem řekl na začátku, on má nuke, on má slow, něco i vydrží, blbě se fokusuje a tak dále a tak dále. A Disruptor je ten utility must fight oriented support, jo, který zase asi bych ho radši viděl jako tyhle ty dva supporty spolu, protože oni se budou hezky doplňovat, Disruptor ti bude vyhánět prostě toho offlinkáře a znemožní mu pravděpodobně, aby se dostal buď k nějakým lázitům nebo po případě i ke zkušenostem. Když už by se náhodou přiblížil, tak je tam Visáž, který by ti ho měl relativně jako jednoduše pohlídat, pokud to nebude něco s Blinkem nebo něco, co má jednodušší escape. A vzhledem tomu, že si pikli a Magino, tak předpokládám, že to bude fakt babysitovací trojlinka na lehký, takže já předpokládám, že to bude fakt 1-1-3 v podání Gunrunners a bude to asi ta standardní varianta jakoby rozmístění hrdinů. Hlavně teď mají Gunrunners Kerryho, kterýmu já věřím. A teď nemyslím hráče, ale hrdinu. Teď jsem nechtěl urazit hráče, ale chtěl jsem jakoby zdůraznit, že ten hrdina je dobrý. Antimage my jsme dlouho neviděli, já jsem za to rád, jo. Já jako to radši budu jakoby potichu, jo, a jenom v rychlosti tady zmíním, že je to velice kvalitní hrdina, který si myslím, že je pořád velice silný a je to jeden z těch hrdinů, který si můžou i prát s Gyrocopterou, po případě s Ember Spiritem. Já si skoro myslím, že to je carry, který by mohl fungovat jako pseudo-counter na Embra, protože když se tý Magině daří dobře a udělá si nějaký Abyssal Blade, tak by ten Ember mohl mít problémy a už teďka ten Ember, víš co, to je skoro situace, protože Disruptor je nepříjemný na toho Ember Spirita, on když ti jednou chytne, tak jsi víceméně nahranej a za Embra dost často nechceš jet Blacking Bar, nebo je to ten poslední den, co by si chtěl stavět, pokud tě vyloženě někdo nepřinutí. Já bych to přirovnal k tomu, že kdyby byly křivky jakoby těch hrdinů, tak Ember, dejme tomu, tak ta jeho křivka by začínala hodně vysoko a ve srovnání s Antimagem by spíš klesala a s tím Antimagem by se potkali třeba někdy, já nevím, 30. 40. minutě a Ember potřebuje totiž někoho před sebe. On potřebuje někoho, kdo mu tam bude dělat ten prostor, že nemůže šaškovat do nekonečna. Za to Magina většinou, když už se pustí do toho mass fightu, tak ta tam jde jako první a přesně dostáváme se do té situace, kterou ty si tady nastínil. Podívá se na Ember Spirita, dostane ten Abyssal Blade, ale to už se bavíme fakt o velkým těžkým jako late gameu. A ten Ember Spirit většinou jako nemá moc naději tohle to přežít. Ano, je tam Dazzle, který by ho měl pojistit. Nicméně na druhé straně u Gunrunners je Disruptor, který by měl jistit toho Dazzle, takže ještě uvidíme. Ale stejně. Jakmile ho zbavíš tý many, což se jakoby většinou stane, ten Ember je nahraný. On je závislý na tom mana poolu, takže on i tohle je jeden z důvodů, proč si myslím, že trpí na tu Maginu. No. Na druhou stranu pásovci to doplnili i tím Spirit Breakerem, takže otančíka už asi nebude nouze, protože tohle je pořádná mašina, která ti dokáže udělat asi hodně, hodně prostoru. Takže jsem zvědavý ještě, jak tohle to jakoby dopadne. Ale teď zase vracím těm dvou křivkám. Jo? Já si myslím, že kdybychom fakt srovnali tyhle ty dva hrdiny proti sobě, tak do nějaký 30. minuty, než Magina dodělá mantu, tak určitě si myslím, že jednoznačně bude na tom líp ten Ember. Že přesně, jo, dostane
Magina dostane chainy, z těch nemůže blinknout, už se musí se prát, Ember prostě dává hodně damage, OK, ten damage je sice magical, takže Maginu sice nebude tolik štvát, ale je to prostě annoying. Magina nemá šanci toho Embera stejně zabít, jo. V tu chvíli, co tam přichází ta manta, tak najednou Ember už to má nad hlavou prostě otazníček a říká si, no, tak tohle to už jako není úplně ideální, tyjo, chci to rozjet, nechci to. A v tu chvíli samozřejmě tady, tyjo, tohle to fakt bude jako jedna z těch her, kde to pravděpodobně bude o tom, který z těch dvou kerýček umře v tom fightu asi jako první, hele, tyjo, když o tom tak uvažuji, jako když to protahujeme úplně do toho jako maximálního late gameu, kam si myslím, že tohle hra by se teoreticky mohla i dostat, vzhledem k tomu, jak ty piky aktuálně vypadají. Tak hlavně tam ještě budou další hrdinové v tom, tam bude Shadowfiend a Gyrocoptera, takže jakoby asi zbytečně moc zabředáme do těchto z těch úvah. Mezitím teda Gunrunner si vzali Omni-Knighta zase. Já mám Omniofa krát, protože já pořád tiše doufám, že někdo přijde na způsob, jak ho inteligentním způsobem zakomponovat do toho piku, tak aby nebyli vyloženě závislí na jeho ultině a aby ten hrdina byl efektivní. A navíc tady oni už mají to kombo Visage Disruptor, takže to bude na offlince, nebo to budou opravdu ty dvojlinky, jak ty jsi říkal, nebo asi to vypadá na tu offlinku. Bere si ho Jimix, takže by to měl být Omni Knight na offlince. A tomu já jakoby fandím, jo. Tohle je originální, nebo alespoň na našem streamu je to neokoukaný a neoskoušený. A fandím tomu, protože ten Omni bude mít příležitost teda pozbírat nějaký teme, nějaký levely, aby fungoval. Zároveň Shadow Demon byl ten poslední pick na straně Podkoní a Žák, to doplnilo teda duo těch supportů a Jesfana si vezme Spirit Breakera na offlinku. Spirit Breaker pořád si myslím, že funguje jako takovej ten... Spirit Breaker si pořád myslím, že funguje jako takovej ten pseudo counter na hrdiny, jako je právě Magina nebo Shadow Fiend, protože... To je extrémně annoying, jo, on prostě si vás načaržuje, doběhne k vám, bez ohledu na to, jestli máte Blacking Bar nebo nemáte, tak vám prostě narve ultinu na hlavu a pak vás right-klikne a jde si dělat do kuchyně čaj a velice často se bohužel vrátí s tím čajem a vyležíte mrtvý na zemi, jo, zatímco on si jde prostě koupit nějaký itemy, většinou prostě koupí druhou tretku, protože nezná nic jiného než tretku. No, v tu chvíli se zvedne, jde se ještě pro sušenky. No, protože je tam zapomněl, že ty hráči jakoby nejsou moc chytrý a teď se nechci dotknout Jesfany. Jesfana je ve skutečnosti úplně geniální člověk, ale průměrný hráč Spirit Breakera jakoby není moc chytrý a vy popravdě nechcete, aby byl chytrý, jo? Vy potřebujete, aby ty lidi byli hloupí, co hrajou Spirit Breakery. Ale v tom je prostě kouzlo toho hrdiny, jo? To není případ Maginy, protože já ve skutečnosti Spirit Breakera miluju a já ho často piku na publiku, když už jsem fakt zoufalý a potřebuji vyhrát, tak prostě Spirit Breaker je go to pick. A je to přesně o tom, že vy nemusíte být čarodějové k tomu, abyste přehráli člověka, který je totální bůh, jo, takže... Prostě... No, nahoře se budou prát ale o tu runu. A kdo bude mít tady výhodu? No zatím Saigon s tím repelem si myslím, že poměrně sebevědomě se tam jde prát o tu runu a rozhání to tam opravdu šikovně Gunrunners. Takže to vypadá, že vrchní runu si odnesou Gunrunners? Jo, odnesli. Jimmy si ji vzal a dole si ji teda pohlídá Jesfana, takže Spirit Breaker bude mít trošku veselý start. Já jsem to nějak... Přehlí, jo, dobrý, vzal si ji. Máš pravdu. Pojďme se podívat na linky. Wow, nahoře to vypadá, že teda bude trojlinka challengeovací, jo. Omni Knight, Anti-Mage a Disruptor. Proti ním Dazzle, Gyrocoptera a Shadow Demon. Na midu je to teda ten duel Ember Spirit a Shadow Fienda. Na těžký začíná Jesfana se Spirit Breakerem a Hyadlo je v lese, tyhle, že v Spirit Breaker. Tohle je zvláštní. Asi možná bude ještě nějaká rotace teda ze strany Gunrunners, protože... A ne, už Hemi ho poslali dolů, dobře, takže v pořádku, že Hemi se tam postaví Spirit Breakerovi. Otázka je teda, jestli on tam bude solo. A nahoře, nahoře. Výměna názorů, Jimmy si tam zasekli, ne, on je zase rounděnej těma iluskama a... tohle je věc, která se teda povedla teďka Christmasovi, on ho přichytil k tomu lesu a ono to velice často funguje tak hloupě, že vás to tam zase roundí. A vy z toho nemáte šanci vyběhnout, navíc jsem teda výrazně pomohli ty creepy, který blokovali cestu Jimixovi. To mě mrzí, že oni tyhle nejdou aspoň po tomu. A teď se nakupí na Jimixovi, ten healek je healek všechny, zároveň ale dostanou teda heal od Jimixe, který jim všem dal poměrně solidní nálož. Nemyslím si, že z toho vyšel jednoznačný vítěz, protože Christmas má už jenom Tanga u sebe, no jenom on jich má dost.
A Sis má teda polívku, takže ten se dopije polívkou. A mrzutější to bude ve chvíli, kdy Jimix nazbírá level a on by měl sbírat ty zkušenosti rychle vzhledem k tomu, že tam jsou na dvojlince kluci, zatímco proti ním stojí Trilinka. Tak tohle už nebude taková legrace, jo, seběhnout se ve třech kolem Omniho a snažit se ho nuknout healkem od Dazzla. Ten healek od Dazzla dává výrazně menší damage a heal je výrazně méně než ten od Omniho. Ale tak to samozřejmě i záleží na tom, co si můžete a nemůžete dovolit v té hře. Jo, mě mrzí, že buď neskouší aspoň to kombičko prostě heal blink anti-mage, ještě za podporou toho jednoho supporta. A hlavně ta dvojlinka, proč jako, proč zrovna Omnina je disruptor, víš co, to bych mnohem radši tam viděl toho vizáže, který může akumulovat tu damage a potom zabezpečit ten jeden kill, víš co, zase, tyjo. Já si myslím, že prostě ten solo Omnina těžký proti trojlince by byl příliš náročný a neměl by tam jakoby žádný ne, prostor. To je v pohodě, ale proto říkám, proč se neprohodí disruptor s tím vizážem, protože disruptor mu tam nepomůže, on i na dvojice nedělá nic, Disruptor s dvojkou je pořád ničemnej hrdina. Ale Vizáž s dvojkou je úplně jiný příběh, jo? Protože kolik mu může dát 300 damage? 300, jo, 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 330, jo, to je. Já už nesmysl, vím, kam tím míříš, jo, to je pravda, no, to je pravda. To by se mi líbilo taky asi víc. Oni by jakoby i skloubili ty dva velký nuky, kterýma disponují ty hrdinové, takže by to bylo fajn. A zase je lepší mít na té lince, kde je Spirit Breaker Disruptora, protože pokud ti začne náhodou chargeovat, tak ho prostě vrátíš zpátky. Přesně tak. Takže to je přijde fakt škoda, no, že tohleto... Nerozmyslí, ale OK, nevadí. Omninite má trojku, nezapomeňme na to, že ten heal je pure damage, takže on dává 180 damage už na druhým. To je fakt hodně, když že Dazzle má prostě 500 životů, Sharudy má 522, Grokop teda taky není úplně tučná 620. No jasně. Tyjo, tam fakt chybí ten jeden nuke navíc, tyjo, fakt mi to tam úplně chybí, tyjo, úplně si myslím, že by to kluci měli přerotovat, au, pozor, dole. Tyjo, Jesfana, koukej, co tam s nima dělá, tyjo, hey, ale tohle no, je plichta. Ale Jesfana teďka, i on má ještě taky polívku, ten všichni, ne, tenhle creep. Tak to je MVP zatím tohle early gameu. Bitch. To žene jak svoji malou děvku. Teďka Jesper asi málem netrouf ani vzít tu bounty runu, pak teda jakoby teda poprosila creepu. A nahoře jít. Pozor, byl odchytnutý Jimix, má na sobě ten bonus damage jeden. Ne, dva hity by potřebovali k tomu asi, aby ho zabili, že z toho se jen tak dostal ani mana. A on dostane, jo, to je Soul Catcher, já myslel, že jo, tam tomu, to je blbost, aby měl ultinu. Ok, beru zpátky. Dobrá, Hemi teda farmí dole, já jsem nesledoval popravdě, jak jsou na tom kluci s last hitama, nebo s networtem, zatím to vypadá dost vyrovnaný jak na midlu, tak mezi těma carry hrdinama. Offlinkáři, tam teda si líp daří Jesfanovi, a to je přesto, že on je tam sám, zatímco Jimix tam má nějakou pomoc, ale to ještě nemusí nic znamenat. Oni fakt potřebují, a já jsem zvědavý, jo, za prvý co za itemy všechny pojede ten Omni a jak moc ho utilizujou Gunrunners. To mě líto, že... líto takhle, on nejíždí Soul Ring, já si myslím, že on by klidně fakt mohl jet ty lenci a potom hned a Gunem. Jako jednoznačně tohle by měly by fakt dva itemy, který by podle mě měl udělat. Ty lenci, no to byl... To mi vidíš, to mě ani nedošlo. Já to furt zapomínám, jak některý ty itemy úplně změní koncept toho hrdiny. Na midlu tam nic zrušujícího oproti teda první hře, kde se Mambosovi podařilo tam uzmout kill na tom Shadow Fiendovi, ale já si myslím, že to bylo tím, že měli trochu štěstí. Takže tentokrát Saigon v klidu pokračuje v tom farmení a ve chvíli, kdy dodělá tradu, tak si myslím, že by měl být v klidu. No na té 6 se bude muset bát, že on už dokonce vlastně 6 má, koukám Mambos, protože toho 9 už tam rozdá hodně. Má trojkový štítek, ten z něj už ani není schopný dostat, no třema rejzama by ho z něj dostal, kdyby trefil všechny rejze, jak se zbaví toho štítku, jinak není jako naděje a to už si musí dávat Mambos hodně, teda volám se Saigon hodně pozor, popřípadě musí mít fakt za zadkem nějakého supporta, který ho, který by portil, ale hodně, hodně rychle. A nezapomínej na ty... Oh. A charge na midu! Jesfana se teď smouknul za věži a chargeuje middle, aby nebyl vidět, to byl dobrý move, protože kdyby tam byla Varda, tak by nebyl vidět. Teďka přijede teda na Saigon a ten má kámoše v zádech, ale
Kámoš je schovaný od Shadow Demona, takže perfektně exekuovaný. Oni si navíc dojdou i pro toho Lumpátora, který se pokusil zachránit Saigona. A tohle bylo jak z učebnice Doty. Pokud jste nečetli Moštajzův Dotabook, tak tohle byste se v něm dočetli. Od začátku do konce, ale víš co, tohle bylo fakt normálně, já nechci jako kluky schazovat, ale tohle mě úplně šokuje normálně naší scénu. Nejen, že Spirit Breaker doběhne za věž, kde se nejdřív smoukne, než chargene, aby nebyl vidět, kdyby náhodou tam byla nějaká Varda po cestě, ale ještě, když doběhne tam ten Shadow Demon, tak stihne zaběhnout za věž a schovat Dazzla, než dá Shallowgrave, nebo teda on tam nebyl Dazzle. Disruptor. On tam byl Disruptor, ale že ho stihne schovat, než dá nějaký vrácení komukoliv z těch hrdinů. A pozor nahoře, rozjíždí Disruptora. Když se bavíme o Disruptorovi, on umírá nahoře, dostane healek a... Tak koukej, kdyby tam byl, tyjo, ten vizáž, tyjo, tak zase je to jeden za jednoho minimálně. To je ano. Taková škoda, tyjo. Hlavně, já si pustím Shuriken. Z čeho on dostal takovou bombu nakonec? No, on měl Soulcatcher dvojkové a to už je 30% damage navíc, to je hrozně moc. To jo, ale že ho dorazil spell a když měl na sobě repel, tak už mu to nemělo dát. Ne, to byla rána, 100% ho dorazil hit, podle mě. Jo, jo, no tak dobře no. Budu ti věřit, Dane. Haha, neměl bys. Jazz fanát se nemá vůbec špatně, to je téměř 7. level v 8. minutě hry, má Power Threadu, koupil si Styko a Orpo Venom, aby teda vyšperkoval ten inventář a necítil se prázdnej, takže ten teďka je opravdu pain in the ass pro všechno, co se bude pohybovat po mapě, ale tak ono to i odpovídá tomu score, kde pásovci zatím vedou 4-0 a lehce možná přehrávají v tomhle tom ohledu Gunrunners. No ale podívej se na lázy ty zase, jo, ta tabulka jo. Jako zatím favorizuje, já teda ještě jsem nepřepnul Network, ale na lázy ty se mají potom zatím Gunrunners velice dobře, co se týče těch core hrdinů. Já jsem se k tomu jakoby chtěl dostat, že si myslím, že Gunrunnersy budou lehce přefarmovat, protože ono, kdybychom to rozebrali do detailu, tak na midlu, když zabíjeli toho Fiende, tak byly 4 ty hrdinové, jo, to znamená, že OK, oni zabili teda potom i toho Disruptora, takže jakoby dali 2, ale 4 hrdinové museli jít na midl k tomu, aby tam gengli toho jednoho. Teď další charge byl zrušený od Just Funny, on si rozeběh toho Disruptora na midlu a pak se na to vykašlal ve chvíli, kdy viděl, že je schovaný mezi těma té jedničkou, té dvojkou věží, že se vrací zpátky dolů. Dole jsou připravený tušný staky, ty by pravděpodobně asi, charge přichází ještě no, na Hemiho. Charge na Hemiho, teď nebude mít Maru ani charge, dostal slow a Hyadlo už nabíjí ten nuke, přijde tam, už tam letí, ale to není úplně tolik damage, kolik by si představoval Hemi k tomu, aby ho dorazil. Redka, 1200 životů, nejde. No, já jsem se nestresoval, víš co, já jsem věděl, jak to dopadne, ale chtěl jsem to udělat zajímavý pro diváky. A tak on je to daný tím levelem toho vizáže, já si myslím, že s vyšším levelem, až bude mít teďka 5 a 3 ten nuke, tak už i Jazzfana by si měl dávat pozor, aby se mu to nevymstilo. Staky se připravují dál, problém je, že teď už si to všimnul Sis a není problém, aby si tam proto došel třeba Mambos nebo někdo jiný. Mambos teď mimochodem sebral Invis a běží do lesa. Tam bude potička v tom lese, věř mi, na tohle já mám čuch. Teďka teda Mambos, s Chrismesem tam najdou toho Disruptora a pokusí se ho zabít. To schování nakonec nezachrání nikomu život. Mambos pokračuje dál a skočí přímo mezi toho Fienda a toho vizáže. Běží tam ještě šoupák, který pomůže s Fiendem. Mambos to poskočí, nakonec žádný stres. Přes ten Flameguard se ani nikdo nedostal, takže... Moc hezky si to ten Mambos pohlídal, že on mu těma chainama přerušil to účko, fakt to bylo setina vteřiny předtím, než to dokástil a jinak by tam pravděpodobně možná ještě něco stihli urvat právě přes tu maginu, ale tím, že denainul vykástění vlastně toho hlavního účka, tak tím se zachránil většinu damage. Dole Sis by mohl mít trošku problém, nicméně už tam přinášel schování, ještě. Ale on se objeví uprostřed 4 a to asi úplně nechceš. Portí, tam není žádný. No, účko od Hemio to pojistí, že tenhle ten kill byl pojistěný, ale stálo to úsilí 4 hrdinů ze strany Gunrunners. Pojďme se podívat rychlosti ještě na grafy. Máme 12. minutu, pásovci mají hezkou výhodu nějakých 3500 goldů. Jejich prospěch, co se zkušeností týče, tak tam to
dosahuje pomalu té hranice 3000, takže start je určitě v tuhle tu chvíli, nebo lepší start je v tuhle tu chvíli určitě ve prospěch Gunrunners, se tomu napovídá, je to skóre 2:7, ale rozhodně to není žádný face roll, jo, takže pokud fandíte Gunrunners, tak se zatím musíte na midu. Hajadlo je pod tím nátlakem, Mambos ho teďka ještě přichytne, ale je tam Jimix, který mu pomůže ultinou nuke na Jazz fanu, zase ukáže, jak je ve skutečnosti tlustej ten Spirit Breaker. Takže ten zase vesele běží domů, ale dobrá práce od Jimixe, pohlídal teďka toho svého supporta, odvrátil další nepříjemný kill, který by boostnul ještě víc Mambose, který si koupil už tu telebotu, takže teďka bude toho Embra nejspíš plná mapa a Gunrunners musí počítat s tím, že ve většině těch fightů budou přečíslený. Nebo alespoň bude se jich účastnit. A pozor, Hemi ho našli a on portí stihne, tohle by měl zvládnout, ale bude to jen tak. Dole mezi tím teda Lumpátor se zapomněl, ten byl schovaný, dostal ještě účko, odkry jsme se a tohle je. Lahoda pro tým Podkoní a Žák, oni jsou tam ve čtyřech. Zase čtyři hrdinové, tyjo. OK, jako Mambos si nestěžuje, protože on tohle chce, jo, on se chce nachomit k těmhle killům a pomáhat tomu týmu. Problém je, že zbytek z těch hrdinů z toho za stolik nemá, oni jsou výrazně pomalejší než ten Ember Spirit v tom rotování po mapě, takže pro ně už to je znatelná investice času a peněz, pokud na to padne nějaký port nebo smoke. Saigon by si teď měl dát pozor, on má už Shadow Blade hotový, takže z toho vyběhnul. Navíc měl v zádech Jimixa a Visage v rukou Hayadla. Já musím říct, že pokud se podaří Gunrunners nějak rozumně ustát midgame, tak jako po 30. minutě by pásovci mohli mít začít problém, jo? Protože prokousat se přes účko od Omniho, dobře, máš tam toho Shadow Demona, který ti zruší prostě jeden repel nebo jedno účko, takže pomůže ti v rámci fokusu. Ale pak tam máš i Disruptor a to je taky hlavně velice silný, jako by must fight oriented účko a Shadow Demon, tak sám o sobě, že jo, to je prostě tučňák, který dokáže a farmí zatím relativně zbysel, na to teda hůř než v té první hře, ale zase jo, to je hrdina, který se zastavuje nebo zpomaluje v té farmě hodně, hodně pomalu. A pozor nahoře. Mně se fakt líbí, nahoře bude rozjetej možná Hellscream, Saigonu pronásleduje, stojí mu už pod zadkem v tom invizu, ale jo, on o něm neví, já si myslím, že o něm ví, to skoro vypadalo, jako kdyby ta Gyro něco tušila. Teď dostane teda Scream pár hitů, vykástěná ultina, ta už ho moc netrefí, takže tohle z toho Gunrunner skrečou a stahují se zpátky k věži, což je rozumná volba, vzhledem k tomu, že Mambos je na cestě a chtěl by někoho ještě odchytit. Ultina najde toho Saigona v lese, mají Dust nebo nějakou Vardu, je tam heal, takže Saigon se zbaví ty gyrokoptéry, teďka je otázka, co tam udělá Mambos. Mambos se jde prát rovnou s tím Findem a podívej se, co s ním provedli. Už tam doběhl i Jazzfana, teďka heal od Jimmy se sice poškodí ty okolní hrdiny, ale myslím si, že víc z toho nevytáhnou, bude to trade 2-2. A na jedné straně teda umírá Omnia, Shadowfin, na druhé straně Gyro a Shadow Demon, i přestože by se mohlo zdát, že to je výhodnější pro pásovce, tak vzhledem k té výhodě, kterou mají pásovci, tak víc na tom vydělali Gunrunners. No ale nezapomeňme na to, že pásovci tam byli všichni kromě Spirit Breaker, jo? Za to Hemi pokračoval hodně, dál, no. Víš co, ve své hře farmil si, takže na to, že to bylo 2v4, jo, tak to dopadlo velice dobře pořád pro Gunrunners. Ono, víš, o čem jsem chtěl mluvit, že se mi líbí ta kombinace Omniho a Maginy v tom, že Magina bude moc skipnout ty itemy, který většinou nechceš, je takový Blacking Bar. A zároveň by to teoreticky mělo vynutit pásovce, aby udělali proti Omnimu Diffusal Blade. Ale když se na to koukneš, tak tam není vyloženě hrdina, na kterém by si chtěl dělat ten Diffusal Blade. Protože Gyro potřebuje nějaký ty itemy k tomu, aby farmila, bude potřebovat svůj vlastní Blacking Bar. A zase Ember Spirit určitě pojede nejdřív Battle Fury, potom možná udělá nějaký Diffusal Blade, ale jsou mnohem lepší itemy, co by se ti na tom Emberovi líbily. Takže ať tak nebo tak, tak mám pocit, že by to měl být win-win pro Gunrunners, jo. Jen to kupuje čas, který potřebuje pro tu Maginu, aby se nafoukla a nutí to pásovce k ne úplně optimálnímu item buildu. A pozor, no, že tam bude asi nějaká jiná názoru, protože Svada už tam chargeuje. To hnedka rozmyslel si to, on skočil na Lumpátora, který ho teda zabil, to vrácení už přišlo příliš pozdě, teďka je tam v invizu ještě pořád
Tygon, který by mohl zkusit zabít toho Breakera. OK, vypadá to, že Shadow Fiend má nějaký damage a mohl by se teoreticky prát s tím Spirit Breakerem. Mambos tam pořád šarkuje a on se taky chce prát. Teď podívej na ten charge, ten Spirit Breaker se toho nebojí. Říkám, ten Spirit Breaker se toho nebojí. Ne, vypadá to, že Jespana... On nevěděl o tom, že nemůže umřít ve skutečnosti. Nevadí. No, no tak bohužel stáhnul svůj, co to je, řemdich mezi nohy a odešel. Naminuju si Hemi, aspoň teda společně s Lumbátorem se zbavili Dazzla, takže zase sympatický. A jako Hemi farmí mimochodem, jo, on sice nefarmí... Počkej, co doufám, že dělá, tyjo, já jsem ho neviděl ještě v týhle hře, takže doufám, že farmí, tyjo, no, pro ne, dobro Gandalfa. Já jsem chtěl narazit spíš jakoby na to, že on je nekontestovaný v tuhle tu chvíli. On už má BF-ko 17. minuta, to není jako zas tak špatný, vzhledem tomu, jak ta linka se začátku nevyvíjela moc jakoby dobře pro Gunrunners a teď ta farma bude enormně akcelerovat, jo, takže Gunrunners má podezřelé určitě... málo goldu, on má určitě někde ve slepici item, že jo. Ne, on že... teď dodělal BFko. Teď jo. Akorát v tuhle tu chvíli si ho přines a až teprve teď začíná farmit pořádně. Teď okay, ta farma... No, tak teď už to bude fofr, no. No ale koukej, jak je zavardovaný les, jo, koukej, myslím. Jedna varda, druhá varda, třetí varda, takže pásovci si jsou vědomí toho, že Hemi začne v tuhle tu chvíli být velice mobilní v rámci té farmy a bude chtít farmit les. Jsem zvědavý, jako jestli... drobná, nebo dopověz to. Ne, už jsem končil, že jsem zvědavý, jestli teda na to budu chtít nějak reagovat, anebo jestli to má jenom to přehled. Nahoře je zase pobíhá Mambos, drobná odbočka, já jsem zvědavý, jestli... Tohle mám pocit, že je výsledek těch změn právě té mapy, jo, protože teď už je fakt těžký kontrolovat ten les efektivně celý a jinak než tím, že tam prostě naházíte milion těch vart, tak se to udělat nedá, jo. A to se mi líbí, jo, že to jako zároveň zase je teď mnohem víc strategický, buď si musíte se sakramensky dobře vybrat, kam ty vardy hodíte a už to nejsou takový ty stupidně furt opakující se spoty, a nebo se musíte smířit s tím, že neuvidíte všude jako dřív. Mimochodem Hellscream teď se dostal ke stakům a z těchto staků bude mít hotový Blacking Bar. To je rovnou Blacking Bar, žádný riskování, žádný casual Yashi na farmení, nebo nedej bože celý Saika na farmení, takže tato Giro bude připravená se prát. Pozor na Midu. Na Midu jsem to nesledoval, ale tam se rozjela akcička, kde Saigon vykástil velkou ultinu a zbavili se Mambose, což je tučný kill pro Gunrunners. Odnesli si i toho supporta jako bonus věrnostní za to, že mlátí správný lidi do hlavy a ještě si navíc dostanou k tomu tu věž, to skoro vypadá, že neskončily Vánoce a Saigon si teďka mne ty černé ruce, až se mu z toho zapalujou. Gunrunners, jak my rádi říkáme na našem streamu, zarobili. Oh, byl tam vrácený na Spirit Breaka, který byl vrácený. Hej, najdou ho? Byl vrácený na místo, ale oni nemají stun žádný. Letěli tam ptáčnice, ale ptáčnice jsou moc pomalí na tohleto. Ty jsi to asi nesledoval od začátku tu akci, ale Saigon to tam hezky bejtil a vypadalo to, že tam je skutečně sám, takže Mambos s ním chtěl ještě vyřídit nějaký, unfinished business ještě společně s Dazzlem, ale dostal hned pokličku na hlavu od Disruptora a tam už nebylo cesty zpět, takže tam bylo konečně vidět, velká síla právě tohohle supporta v případě, že má možnost ho překvapit, jo? A na tohle si bude muset Mambos dávat hodně velký bacha. Antimage má Vladimír hotovej. Což proti tomu já nic nemám, zase bude to trochu akcelerovat tu farmu a po případě, že by se prál, tak mu to i pomůže. Zase je potřeba myslet na to, že ten Antimage si bude moct dovolit víc než obvykle. Antimage si může dovolit právě díky tomu Omnimu. On, kdyby se náhodou museli prát teďka v tom midgameu, kam se pomalu blížíme, tak on může počítat s tím repelem a nějaký Diffusal Blade je absolutně v nedohlednu u soupeře, takže... No počkej, pozor na ten purge od toho Demona, jo? To je jediný, jo, oni mají vlastně purge od Demona, jo, máš pravdu, to, okay. To je může podělat kardinálně, ale o to víc si myslím, že musí v tuhle tu chvíli Jimmick začít pracovat už na tom Aghanimu, jo? Protože v tu chvíli, co bude to účko globální, tak bude extra safe ta Magina. Jo,
Smoke velký ze strany pásovců teďka pokračují ve výletu zpátky do svého lesa, kde jim Jesfana odchytnul Disruptora. On si zachrání život, teďka Jimmyxo ještě healnul, už se rozjíždí ta akcička, Giro tam vyhodila ultinu, jde tam s tím backupem, aby se zbavila těch supportů, ale spoustu času a energie jim věnuje, ne, problém je, že umírá Saigon, myslím si, že se smrtí Saigon a tahle akce se rychle zvrhává ve prospěch pásovců. Zkusili ultinu na Mambose, ale tomu to moc neudělalo, takže Heavy musel blinknout bridge a teď bude rád, když tohle přežije, on bude jediný, kdo přežije tuhle akci. Nakonec nikdo ani z pásovců neumřel, ta akce byla taková zvláštně rozjetá. Já měl pocit, že by to Gunrunners mohli otočit po tom, co zachránili toho Disruptora a vrátili Spirit Breakera, ale nakonec... Ne, podělalo to backup od Geocoptery, toto úplně... On se tam sám, Hellscream se tam vypořádal sám s dvouma supportama, jo. Díky tomu, že on tam takhle načaržoval s tou Gyrocopterou, tak se zbavil účka od Disruptora, který vyhodil jakoby na něm, všechno si nevšiml ještě, že má BKB. A pak tam ještě se zbavil i toho vizáže, který na to nemohl nějak odpovědět, takže on se snažil utíct, ale Hellscream ho naháněl a zbavil se, že on vypnul oba supporty a v tu chvíli už bylo víceméně rozhodnuto. Že to BKB jim teď fakt vyhrálo ten fight jednoznačně. Nehádám se. Je to jedna z mála her, kde opravdu nejenže se to early BKB vyplatilo, ale oni ho jakoby zvládli využít, no. Spíše lepší říct, že ho zvládli využít, než že by se samo o sobě vyplatilo. Dva smouky, teďka koupil Disruptor, takže vypadá to, že Gunrunners by chtěli vrátit favor a možná, že oni zkusí nějakou větší akcičku. Tak já si myslím, že teď ještě pořád mají šanci nachytat pásovce ve čtyři. Když nechají tu Maginu farmit, charge na midlu na Omniho, ale Omni je jakoby tučnej, no není tak tučný, on má 1000 HP. Spirit Breaker by možná zabil sám. Teď teda Repel by měl chviličku chránit Omniho, ale už je tam Mambo s tím DDčkem a to je mraky damage. To je... No to je jediný problém, že on nemá toho moc. A jo, má 15 stovek, takže může něco nakoupit. A pozor, vrácení Hellscreama, on si poplu BKB. Popnul si BKB, ale vypadá to, že Gunrunners utíkají. Magině letí raketa, ta ona nestihne odportit, nestihne dobrý, už jsem se lek. A teďka teda Saigon kástí ultinu, byla tam i ultina od toho Disruptora, Giro měla poměrně málo životů, ona nemá už ten Blacking Bar, ale nebude ho potřebovat, tohle zase skončí smrtí tří hrdinou na straně Gunrunners a pásovci opět vítězí, nebo alespoň v téhle akci vítězí, Mambo si z toho kupuje díku. Takže to je obdoba toho buildu z první hry, kdy po Battle Fury následovala Dika, potom teda Crystallis a Daedalus, nakonec Eye of Skadi. Pro Gunrunners tohle jako nemusí znamenat konec, ano, oni se dostali do nepříjemné situace, ale Magina vládne té tabulce Networthu a ona farmí rychle, takže já bych řekl, ať teďka zkusí zase trošku uklidnit tu hru, nechají Maginu dál farmit a zkusí nějakým opatrným způsobem třeba smoke ve čtyřech, nebo... Podívejme se na tu tabulku jako takovou, protože ty už jsme nějakou dobu neukazovali. Takže co se goldu týče, jak je to skutečně velice vyrovnané. Pásovci sice mají výhodu, ale 2,5 tisíce v 25. minutě rozhodně nic neznamená. Co se zkušeností týče, tak tam je to zajímavější. Tam pásovci mají výhodu skoro nějakých 7 tisíc nebo 6,5. Takže tam je to o něco výraznější, ale to napovídá. A vrácení na minu na toho Dazzla a ten by neměl stihnout odportit. Hodil tam ještě to účko, že možná si budou pásovci prát. Pásovci se chtějí prát, je tam Hellscream s poplem BKBem a pokračuje dál. Magina teda zabila toho Dazzla, takže ten kill si z toho odnesli. Teďka skočení na Saigona, podívej se, jaký čů dostal. Naštěstí je tam defenzivní ultina od Disruptora, takže to kupuje trochu čas Saigonovi, aby se stáhnul do bezpečí, dostal heal od Jimmyxa a buď se prál nebo portil domů. On tam ještě zkusí tři raisy na Jesfanu, takže ne, ono ho samozřejmě bešne, protože je to šoupák a to nemohlo skončit jinak. Saigon teďka asi solty, protože myslel, že se odnese aspoň ten kill na tom Spirit Breakerovi, teď by měl urychleně portit nebo něco zkusit udělat. Ne, ta Varda ho uvidí okamžitě, jakmile vyskočí ven z toho toho. A nemá 7 vteřin port, takže už tam pro něj běží Christmas, dá mu tu ultinu, je tam charge, tohle je smrt toho Shadowfinda. Dobrá Varda tam teďka hozená od Christmase, která ho teda objevila.
4, kolik to je? 17%? 17%. A ono chargenul pod tím klifem, ale to nebyl bež z první, ale normální charge. Ty jsi jistý, jo, chargenul? Mhm, jo. Ty jo, mě mrzí, že už se tady nedá to vracet, já bych se s tebou vsadil, že ho nechargenul. Ale tak já nechci se hádat. Že si myslím, že vyběh nahoru, když on mu házel ty vrazy, tak ho možná mohl vidět. Jinak nevím, jak by ho tam jakoby chargenul nahoru. Ne, jako chargenulo až když vyšel na ty schody, a, ale ten bash byl fakt z toho charge, no. Pro mě teď otázkou, co fakt pojede ten Omninite, má 2000 díku, neříkej mi, že chce díku, ty, hlavně jak to mi přijde jako kravina. Jo, hlavně on, víš co, kdybych chtěl, tak už může jít Lance, hej, ten charge, on pokračuje, Spirit Breaker dále, Hemio, chce ještě dočargeat, on bude mít ale blink, takže z tohle by se mohl dostat. Je tam Mambos, který ho chytne, ne, on si z toho rozkočí, on si dojde možná proti Jisfanu. Jisfana nemá manu, schová se tam v lese, ne, he, mi to nechce riskovat, že se stáhnul zpátky. Ale... To jsou dva koupil hrdinové, na který by... On fakt koupil tu díku, no. To jsou dva hrdinové, na který si musí ještě Spirit Breaker dávat pozor, ten Fiend ho bolí a ta Magina taky. Já neskrývám zklamání, no, jako díka za Omniho je sice fajnová, ale já si myslím, že fakt jemu by tohleto do určitý míry prostě nahradili ty Lancy, jakože on mohl dodělat Lancy tím, že by rozložil botu, koupil by si ještě navíc point booster, aby si rozdělal Aghanim a bylo by to lepší než ta díka podle mě v týhletý hře. Ale dobře, ne, uvidíme. V tomhle s tebou souhlasím, protože i myslím, že jakoby mu to dá staty, který mu neuvěřitelně pomůžou, jo. Dává mu to obrovský mana pool, dává mu to nějaký spell resist, takže sám vydrží deal v tom fightu. A jak ty si řekl, dá se to potom rozložit a využít na další itemy, který on by, protože tohle bude utility Omni, takže on by to jakoby využil potom. No ale tak uvidíme, co udělá s díkou. Jestli se rozhodne teda, teďka popnul ultinu. O, ale koukej, co s ním dělá, a tenhle Roshan, tak ten se chtěl zapojit do hry. A řekl, že prostě bude mlátit Spirit Breakera dozad a koukej, co s ním udělal. On ho bešnul ten, že ho bešnul Roshan teď. Já jsem to nesledoval, protože jsem koukal na Jimixy, který vyhodil ultinu v lese. Ne. Fakt? Nej, takže no, nemají ultim od Omniho. No tak tyjo, doufejme, že to pásovci neviděli, protože tohle by se mohlo zvrtnout. To je nejhůř natajmovaný misplay, co mohl být, protože teď... Hemi, je tam kolem Christmase nastakovaný... Aegis tam leží! Dorazit. Aegis vzal nakonec Saigon, takže Gunrunners se vyhli teďka úplnému průseru, který se mohl stát. Chycení od Mambo se podrží Hemio, což je fajn, protože Gunrunners najednou se cejtí a chtěli by se prát. Je tam vrácení na Giro, ta se tomu vyhla tím BKBem, Hemi se jde prát. I přesto, že Giro má teda poplay Black King Bar a vypadá, že se nebojí, ona se asi bát úplně nemusí, ona má Psycho, Helmov, Dominator, takže je relativně tušná. Ten armor nastakovaný, já jsem si říkal, proč mu nic nedělají, on měl 50 armoru v jeden moment. A pozor, Jesvana tam scoutí a rozjíždí toho Omninitea. No, Omninite z tohohle se nevyškrábe, Saigon má ten Aegis, takže by se měl prát, Hellscream nemá BK, bo dostane Shillowgrave, takže tam vydrží opouš díl a zbaví se hnedka dvou těch hrdinů. Saigon portí pryč a ditchuje tuhle tu akci, zatímco Hemi tam umírá rukou Jesfany. Zase 4 mrtví pro Gunrunners a... Ta díka je fakt ničemu. Ale já jsem se rozhodl normálně, že to nebudu bešovat, protože jsem pocit, že jsme o tom mluvili dost, ale když už si to nakous, tak já nemůžu než nesouhlasit. Jako ten Omni by byl lepší, kdyby stál vzadu, házel ze zádu ty spely a jenom to kontroloval. On stejně nemá itemy na to, aby skočil dopředu. Jakmile blinkne dopředu, tak chcípne jak pes, protože má prázdný inventář a nic tam nevydrží. A jediný, co dělá, tak a ještě má Soul Ring, víš, co on si popuje Soul Ring, kterým se ještě ubližuje. Já jako chápu tu díku za ty utility hrdiny a i za to Omniho to chápu, ale v téhle hře si myslím, že to je fakt i ten, který mu vůbec nepomáhá, protože on přesně, jak ty si řekl, jo, dobře, teď on nemohl nic udělat, jo, on nevěděl prostě, že mezi sebou a počkej, vydrž chvilku, protože oni jdou dopředu a oni by ještě někoho chtěli odchytnout, bude tam vrácení Lumpátora, schovali Saigona, aby je nepronásledoval, to skoro vypadá, že by se chtěli prát, protože Hellscream se otočil a nabíhá tam v tom Black King Baru, oni sice zabijou Saigona, teda zabijou s ním spolu i toho Disruptora, ale Saigon má
Aegis, takže ten se vrátí zpátky. Jimmix by měl něco vyhodit, on nemá co vyhodit, protože ultina byla na cooldownu a mezi tím tam krle Hellscream, už tam dorazil i Mambos, takže tohle bude krutovláda v rukou pásovců a jediný Saigon teda přežije, aby vyprávěl ten smutný příběh, který se odehrál v lesích za jejich panstvím. Mezi tím teda bohužel krutovláci se přesunuli i do jejich panství a vypadá to, že tohle oblíhání neskončí jinak než pádem té věže. Hemi se získává čas statečně, teď teda vybejtil dobře charge a zase se stáhnul zpátky, což všechno je fajn, protože to kupuje čas těm supportům, aby se resnuli. Už jenom 7 vteřin, už je tam teda disruptor. Problém je, že až se objeví Omni, tak on nebude mít stejně ultinu a těch itemů taky moc nemá, ale o tom už jsme se bavili. Takže melee Raxi padly, vypadá to, že Ranged uhájí, což není zase taková výhra. Saigon nesmí umřít, tam není nikdo, kdo by ho zachránil. Hellscream s nově popnutým Black King Barem už si bere další double kill. A zase tam poměrně přejíždějí teďka Gunrunners uvnitř jejich báze. Hemi dostal dva nepříjemný beše a šoupnutí od šoupáka, proto se mu říká šoupák, protože on nic jiného neumí a nezná. Magina se musela vykoupit dokonce kvůli tomuhle tomu. Saigon se postará o tu Helenu, která teda se taky vykoupila. Tam schování na tu Maginu, to je nepříjemný, protože teď může vysávat manu sám sobě. Saigon si odnáší alespoň triple kill, takže to není úplná katastrofa zatím pro Gunrunners, protože teda jakoby zabili nějaký hrdiny. Hemi se pokusí dohantit Mambose, ten má posledního Revenanta, jestli se nemýlím, už mu došli, ale tohle byl Revenant, který mu uskočil tak daleko, že už ho jenom těžko někdo doběhne. Jo, nezapomeňme na to, že oni všichni měli tu buyback penalty, jo, že oni na tom nic nevydělali vůbec. No jo, vlastně měl buyback penalty. Takže tohle byla... A mě tato hra, vzala poměrně rychleji spát na to, jak byla vyrovnaná a zajímavá ještě před pár minutama, tak celá tato akce teď byla taková rychlá skluzovka do žumpy a pokud jste se někdy neklouzali do žumpy, tak to není nic hezkýho. Je problém, já z tohle nemá šanci se dostat, mám bo se s ním jednoduše vypořádal ještě společně se sysem. Vypadá to, že familiáry mu ještě taky veme, protože to je přece jenom vykašlou se. Ne, on nepotřebuje familiáry. A když si zmínil ten swing, tak pojďme se na to podívat, než dole rozjedou Saigona. 12 000 goldů nebo 14 000 ve prospěch pásovců, co se zkušeností týče, jak tam je to Saigon umře, to je konečná. Saigon je čážený, Mambus mu to zrušil! A ne, Sona nemá šanci se dostat na buyback, nemá 90 vteřin, báze je otevřená pro tým Podkoní a Žák, takže nic teď nebrání, to musí vzít další stranu. Situace je náročná, no. Hemi nahoře splitoval a zbořil teda věž, což je fajn pro ně. Ne, oni chargely, to by ještě mohli zkusit dohantit. On blinkuje pryč, ne, bude farmit. Ne, on mu zrušil ten charge, to je jediná klika jeho. Že kdyby pokračovali v tom charge, tak Mambos tam byl opodál a mohl tam doběhnout ty Christmas, on by to stihnul. No, pásovci se nikam nehrnou, teda pokud nepočítáme Hellscreama, který se tam hrne do Omniho a Disruptora. Oni si honí repel, aby se vyhnuli raketě, což je fajn. Giro koupila MKBo po té předchozí akci velký, takže ta teďka, jestli předtím dávala dost damage a byl to problém pro Gunrunners, tak teď se ten problém zvolená, byl charge na Maginu, která dostane i tu ultinu. Mambos čeká, aby svázal Hemiho, je tam i schování od Christmase, to nevím, jestli nekoupí Hemimu trochu času navíc, ale ono to bude stačit k tomu, aby ho zabili. A spoustou ultinou a těma ostatníma spellama Jimmix dostal Glimmering Cape'u. Málem vyběh ven, kdyby tam nepřišel kryt od Mambose. Nekompromisní kryt od Mambose. Teďka 3 vteřiny na Saigona, který se teda objeví pod fontánou a bude se moc prát, ale je to Shadowfiend, takže nemá souly a potřeboval teďka nazbírat souly. Mě blbý, že já to jako chápu, ten item build Saigona, ale jemu by se taky hodilo v některých těch situacích to bude kávo a tím, že ho nemá, tak si nemůže ani dovolit to, co by si jinak dovolit mohl. Jenom těžko tam bude kástit nějakou hezkou ultinu. Já bych mu odpustil BK, kde měl aspoň mantu, ať si může schazovat ty chainy. Jo.
ale takhle zariskoval fakt hodně, ale... Jako cokoliv, tomu, no. On se dá, on by si dal i džupnout ten charge od Spirit Breaker. Ty seš... Jo, šikovnej. No, myslím, že to furt jde, jakoby, já si myslím, že se to dá... Já si myslím, že se to dá stihnout, ale musíš být fakt pánko. Ale ono je toho víc, co se tam jakoby dá džupnout. Ej, Saigon se objevil a ten už tuhle tu chvíli jenom nabíhá do tohle. Ježiši, do těch, to jsou jatka totální. Tam bohužel Gunlanders, aby se mohli prát s pásovcema, tak bych musel být víc naživo a není, takže si myslím, že tohle už je spíš takový rozloučení. Saigon píše GGVP. Dá se předpokládat, že pásovci s tím, jak získali mega creepy, tak už tohle to dotáhnou do úspěšného konce. Pro ně to samozřejmě znamená vítězství v 6. sezóně československé Dotaligy a oni si odnesou ten příjemný bonus v podobě teda 3000ových prize money a VIP členství tady na tom betting portálu Tipsportu. Pro Gunrunners to znamená druhé místo, oni si taky odnáší nějakou finanční odměnu v podobě asi 1700 a opět VIP členství plus nějakého kreditu na sázení navíc, takže oba týmy nemusí být smutné, no a ty co vyhráli, tak ty vůbec nemusí být smutný, protože ty vyhráli, ty co prohráli, tak nemusí být úplně smutný, protože si něco odnesou navíc. My samozřejmě gratulujeme týmu Podkoní a Žák, myslím si, že oni ukázali velice solidní a stabilní výkon tady v tomhletom grand finále a zaslouženě vyhráli. Gunrunners asi teda, jestli jsem to správně pochopil, tak tam měli nějakou nesnázi se standinama a trochu jim to možná ublížilo, ale tak si myslím, že to byla dobrá podívaná divácká a bylo to zajímavé na obě strany. Obzvlášť teda ta první a druhá hra byly dlouho vyrovnaný. A myslím si, že oba týmy měly šanci vyhrát a potom rozhodovali prostě nějaký drobnosti a to, jak ty týmy se poprali s těma mass fightama nebo s nějakýma rotacema po mapě. Plus i výkony nějakých individuálních hráčů si myslím, že stále za zmínku. Co to pro nás znamená, Dané?